až za pět. Vem si přezuvku. No tak ty nevíš. Já mám času dost. Jadeš k tabuli. Postavte se rychle, člen ke mně hned. Jmenuji se Herman a učím tady teď. Milionová je autorita má. Každý z vás mi teďka domácí úkol dá. No ty si ho zapomněl, to je vážně smůla. Zaval mi svou žákovsku a píšu ti hned bůra. Vidíš tuhle ceduli? Já mám 4 tituly. Takže přestaň piskovat, mám se rychle k tabuli. Jo, ty to neumíš, zavolám si rodiče. Znalosti mi vysolíš a nebo půjdeš do piče. Na mě si tu nikdo vyskakovat nebude. To mě bude štvát, ten po škole tu zůstane. Dělám tuhle práci už sakra hodně dlouho. Nejlepší je na tom to placený volno. Nejdřív si budeš učit, potom možná hrát si. Když jsou dobrý známky, tak dostaneš práci! Rozdejte si papíry! A, B, A, B. Končíme! Odložte propisky. Kdo se hlásí dobrovolně? Kdo má službu? Smazat tabuli hned! Pojď se! Pravdu mám já! Jsem tvůj učitel! Hodině se nejí, tak pojď se, dávejte pozor, jsem tvůj učitel, žákovskou, schovej tu svačinu. Pane učiteli, to snad nemyslíte vážně, že jste mi dal bezdůvodně trojku z kázně. Máte asi komplex toho, že mám styl, že mám super náladu a užívám si chill. Rozdáváte moudra, kudy jenom chodíte, přitom svými rozumy tu všechny jenom nudíte. Pochopte už konečně, nikoho to nezajímá, že to máte v osnově, tak to mě vážně dojímá. Jste generace lidí, co má trošku jiné cíle, co je správný a co ne, tak to už dávno víme. Množiny funkce, vektorová matika, může mi někdo vysvětlit, jaká je v tom logika. Raději nás naučte, jak se správně bavit, vydělávat peníze a krásný kočky palit. Tak si strčte do háje tu autoritu svou. Říká to i Komenský, že škola má být hrou.